krásný den, milí diváci. Vítám vás u dalšího dílu seriálu s bylinkářem Vláďou Vytázkem. Ahoj! Ahoj! Ve studiu a případné diváky, které zajímají bylinky, které kvetou a sbírají se v srpnu. Výborně. Tak se podíváme na ten srpen. Ukaž nám, co jsi zase nazbíral. V srpnu začíná kvést nádherný strom jerlín japonský. U jerlínu japonského jsou velmi léčivé květy. Tyto květy obsahují ze všech rostlin největší procento rutinu, který pomáhá proti praskání cévek, zlepšuje zrak a je to nádherný, krásný strom. Přiblížím. Tento strom je podobný akátu, ale nemá ostny. Z dalších léčivek je úžasná perila křovitá. Je to jednoletá rostlina, užívají se listy a květy. Je to jedna z nejlepších bylinek při alergiích. Lihová tinktura nebo nálev z této rostliny snižuje cytokin a histamin krvi a zabraňuje otokům. Jinak tato rostlina pomáhá, je to jednoletá rostlina, při horečkách. A jinak jsou vynikající semínka této rostliny, z kterých se vyrábí olej. A tento olej se používá na impregnaci dřeva, zabraňuje hnití dřeva proti dřevokazným škůdcům a to dřevo je nádherně konzervované. Z dalších léčivek je to léčivka, která roste na vlhkých kyselých místech a je to sítina rozkladitá. Sítina rozkladitá, užívá se tato nadzemní část, je to vytrvalá rostlina a ve formě odvaru pomáhá na dýchací cesty, na horečky, astma, průdušky a dále pomáhá na záněty ledvin a ledvinové kameny ve formě odvaru. Další léčivka. Nyní začíná nádherně kvést. Je to rákos obecný. U rákosu obecného se užívá kořen a oddenek. Pomáhá ve formě odvaru na horečky, při bolestivé močení a naši předkové z tohoto kořene vyráběli cukr. Trošku je problém najít nezávadnou lokalitu, poněvadž rákos roste většinou někde u rybníka, někde u stok. Nejlépe to sbírat prostě na nějaké pískovně, kde je čistá voda a nejsou tam těžké kovy. Další léčivka, která je úžasná, letos začíná kvést o něco dříve, je vřes obecný. Vřes obecný je vynikající léčivka, jedna z nejlepších na záněty močových cest, ledvinové kameny, potom pomáhá při otocích, když je ledvinového původu oteklé nohy, porucha lymfy,
Jinak vřes je vynikající léčivka i proti stresu, jako silné antidepresivum. Je to léčivka, která vlastně posiluje organismus proti vnějším negativním vlivům, jak psychickým, tak fyzickým. A ona vlastně jak kdyby organismus zoceluje, nicméně neumrtvuje jako máta, ale zůstává tam citlivost. Ono u toho vřesu tím, že roste na nehostinných pustých místech, kde nic jináčího neroste, omlazuje se vichřicema, spásáním, požárama, vydrží téměř vše, takže tady ta odolnost se přenáší i na člověka. Historicky je doložený, že z vřesu vyráběli pivo v Anglii Piktové, to byl keltský kmen a dodalo jim to tolik odvahy, že dokázali porazit Římany. Ty se nedostali dál než po Hadriánův vál. Přestože Piktové byli menší, měli méně zbroje, tak si dokázali s Římanama vždy poradit. Nicméně z nějakých neznámých důvodů se přestalo, jestli to byla nějaká plíseň nebo něco a nebyl několik let ten vřes, tak z neznámých důvodů se pivo přestalo vařit a potom tento národ Piktů vyvraždili Sasové a ze severu Vikingové. Jak ztratili prostě ten návod a to pivo. Jinak ten vřes by se měl používat, co roste v přírodě, ne šlechtěné kultivary v zahradnictví. Ty léčivé účinky nemají. Z dalších léčivek, která začíná nyní kvést, je zlatobíl obecný. Zlatobíl obecný, Solidago Virgauera, takzvaný zlatý prut, je jedna také z nejlepších léčivek na ledviny, na podporu psychiky. Tady ten zlatobíl má i léčivý účinky protiplísňové a je to vlastně s nejširším spektrem léčivých účinků, tento zlatobíl. Tento zlatobíl se používá do nejléčivější směsi na ledviny, kterou lze získat v našich klimatických podmínkách. Vymyslelý farář Kinzle, vynikající bylinář, a vždy říkal o směsi zlatobílem, svízilem siřišťovým a pitulníkem obecným, že pokud budeme pít tady tu zlatou směs, tak nemusíme chodit na dialýzu a nemusíme řezat ledviny. Směs se skládá z tří dílů zlatobílu obecného, kvetoucí natě, dvou dílů kvetoucí natě svízele siřišťového a jeden díl květu pitulníku žlutého. U zlatobílu je velmi dobré tyto květy sbírat těsně před rozkvětem, neboť při sušení mohou spápěřit a budeme mít místo zlaté směsi chmíří. Další zlatobíl, který nyní kvete a je v přírodě nejhojnější, je zlatobíl kanadský. Někteří bylináři tvrdí, že není léčivý, nicméně on má pouze trochu jiné léčivé účinky. Nemá účinky antidepresivní, antimykotické a proti bolesti žaludku. Nicméně jeho močopůdný účinek je silnější než u zlatobílu obecného a má účinky i protirakovinové. Takže pokud máme nemocné ledviny a je zánět větší,
tak použijeme zlatobyl kanadský. Až se náš zdravotní stav o něco zlepší, tak se doléčíme zlatobílem obecným, který se nazývá celík pro své úžasné vlastnosti. Další léčivka, která roste velice hojně v lužních lesích a u vod, je netýkavka žláznatá. Tato netýkavka žláznatá, její květy ve formě lihové tinktury mají silné antimykotické účinky protiplísňové a také pomáhají na Candidu albicans, což je přemnožená kvasinka v organismu. Užívá se ve formě lihové tinktury v dávkování 3x denně 10 kapek a na potírání nechtu, když je tam plíseň. Ještě u té netýkavky je super, až za chvíli začnou dozarávat semínka, tak tyto semínka jsou jedlé a jejich výživová hodnota je větší než u ořechu. Akorát si dávejte pozor, je dobré si vzít brýle, že netýkavka ty semínka vystřeluje a trefba semínkem do voka může být nepříjemná. Další netýkavka je netýkavka malokvětá. Ta má také jedlé semínka, jsou drobnější. A jinak tato netýkavka, podrcená nať, pomáhá při popáleninách od kopřív, bodnutí hmyzem, při svědění pokožky. Vymačkaná šťáva z této netýkavky je také poměrně hojná a roste téměř všude. Další léčivka je bodlák zelený. Nazývá se, synonymum je pcháč zelený. A tady ten bodlák, on vlastně nahrazuje jako potravina zelí. Poznáte to podle květu, které nám připomínají ružičkovou kapustu. Ty květy jsou nazelenalé, jenom slabě dohnědá, na rozdíl od ostatních bodláků. A jedlé jsou listy a tady, dobré, tady ty poupata. Jinak léčivé účinky ve formě nálevu nebo tinktury pomáhají na záněty ledvin, očišťují organismus od škodlivin a dále pomáhají při revmatickém onemocnění. Roste to na vlhkých místech, zamokřených loukách velmi hojně. Další léčivka, turan roční. Je to léčivka pocházející ze Severní Ameriky. Je to jednoletka, která kvete až do listopadu. Sbírá se kvetoucí nať a tato kvetoucí nať pomáhá při horečkách a její listy drobounké se dají jíst jako potravina. Další potravinu, která nám roste v přírodě a dozrávají její semínka, je laskavec ohnutý, podobný je hrubozrný. Určitě znáte fialově kvetoucí laskavec ocasatý, co se pěstuje na zahrádkách. A tady ty semínka, která dozrávají, vlastně jsou velmi výživná a znáte to spíš pod latinským názvem amarant. Z těch semínek se vyrábí velmi výživná mouka, takže nemusíme kupovat mouku a můžeme si nazbírat na zahrádce laskavec ocasatý anebo tady ten laskavec ohnutý. Další léčivka, která roste velmi hojně na mokřadech, je kyprej vrbice.
Kyprej vrbice roste i ve vodě a její nadzemní část pomáhá ve formě odvaru nebo lihové tinktury na horečky. Žvýkání listu pomáhá při paradentóze, pomáhá i při průjmech. A tady ta rostlina obsahuje mnoho taninů, takže odvar z této natě pomáhá při impregnaci dřeva a dá se tím nahrazovat, jak se ve středověku používala na impregnaci volská krev. Jinak ty květy se dají použít i jako barvivo potravinářské. Nyní začínají dozrávat plody kaliny obecné. Plody kaliny obecné rozmačkané s medem pomáhají ženám při myomech. Je potřeba dodržet dávkování jeden týden čtvrt lžičky, druhý týden půl lžičky, třetí týden tři čtvrtě čajové lžičky a teprve čtvrtý týden jednu čajovou lžičku. Další léčivka, tato už je taková trošku víc odkvetlá, je čistec bahení. Roste na vlhčích místech a ten čistec bahení, odvar z kvetoucí natě pomáhá na horečky a tady ten čistec bahení má jedlé hlízky, které se dají jíst podobně jako čistec sajbolcův, anebo z těch hlízek se dá udělat mouka. Z dalších léčivek, která nyní kvete, je to pamětník rolní, dříve nazývaný marulka, a tento pamětník rolní pomáhá ve formě nálevu při problémech se žaludkem, voní mírně něco mezi mátou a dobromyslí. Takže sklidňuje a pomáhá při zažívání. Máme tady další léčivku. A to je léčivka rostoucí velmi hojně. Je to vytrvalá léčivka na lesních pasekách. A je to protěž lesní. Tato protěž lesní pomáhá při problémech se žlučníkem, játry, zažíváním, užívá se ve formě nálevu. Další velmi podobnou rostlinou je protěž bažiná. Roste na vlhčích místech. Na rozdíl od protěže lesní je to jednoletka a léčivé účinky má podobné. Podporuje metabolismus, snižuje cholesterol, prospívá žaludku a prospívá také žlučníku a játrům. Tady je další léčivka. To je konopice pířitá. Určitě budete znát žlutě kvetoucí konopici obilní. Tato konopice je vlastně hluchavka, která po odkvětu, když tady chytneme na ty semínka, tak je vlastně pichavá, proto z toho konopice. A užívá se z ní odvar, který pomáhá při problémech s dýcháním, astma, produšky a podobně. Obsahuje křemičitany podobně jako přeslička. A dále odvar z této kvetoucí natě pomáhá při ledvinových kamenech a zánětech ledvin. Zde máme další sléz. Je to sléz lesní, který má podobné léčivé účinky, jako již odkvetlý sléz maurský nebo topolovka. Užívají se květy ve formě nálevu nebo sirupu při kašli a nachlazení a jako prevence ve formě macerátu na ochranu sliznic, žaludku a dýchacích cest se dá použít i jako prevence na nachlazení.
Je to nejrozšířenější a nejdéle kvetoucí sléz. On dokonce roste nejenom v lese, ale i u lidských sídlišť. Zde je nejvíce pěstovaná rostlina ibišek syrský. Ibišek syrský odvar z kůry pomáhá při plísňových onemocněních kůže a zánětlivých svědění u žen v pochvě, když mají záněty s bolestivým svěděním. Jinak květy a listy ve formě odvaru obsahují saponiny a dají se použít jako náhrada šamponu. Další léčivka, která se většinou používá spíš jako okrasná, je mahonie cesminolistá. Tady ty plody jsou velmi léčivé, pomáhají na podporu krvetvorby, obsahují velké množství vitamínu C, nicméně nedoporučuje se pojídat více než je zdrávo do 10 bobulí, poněvadž obsahují berberin. Nicméně, když tady ty plody povaříme, tepelná úprava, tak berberin již neškodí a dají se použít ve formě syrupu nebo ve formě marmelády na podporu krvetvorby. Jinak kůra z kořene a ze stonku se používá při zevně, při svědění kůže, vyrážkách, dále jako stimulace žlučníku, jater při poruchách zažívání. Další léčivku, co zde máme, je klanopraška čínská, známější pod latinským názvem schizandra. Léčivé jsou listy, plody, kůra. Je tam vlastně 5 chutí, ale nejvýraznější je chuť kyselá. Tyto plody podporují regeneraci organismu při rakovině, po chemoterapii. Výrazně tyto plody zlepšují zrak i listy. To dávám, když ke mně někdo přijde na návštěvu z velké dálky, tak mu natrhám listy na cestu, aby se mu odstranila únava z dlouhé cesty a osvěžil se zrak. Jinak plody jsou asi jednou z nejlepších jaterních bylin. Můj přítel Pavel Váňa, již nežijící, vyléčil družstvo hasičů, kteří se přiotrávili tím, že hasili nějakou chemickou továrnu a nakazili se natolik těma chemikáliema, že museli do invalidního důchodu a po jezení těchto plodů se jim natolik jejich zdravotní stav zlepšil, játra se vyléčili, že mohli jít znovu hasit. Jinak plody se užívají ve formě odvaru, nebo se pojídají, nebo se nakládají do medu. Další velmi hojná léčivka, která roste na chodníkách, na suchých místech, kvete žlutě, je to šrucha zelná. Tato šrucha zelná je jednou z nejléčivějších zelenin na světě. Obsahuje omegu 3, spoustu vitaminů, pomáhá při překyseleném žaludku, chrání proti UV záření, vymačkaná šťáva pomáhá na hojení kůže,
Je to takový elixír, chuť je taková trošinku slaná, olejnatá, velice vynikající a zdravá zelenina. Z dalších léčivek je to také taková luchavka. Je to měrnice černá, nálev, ona roste ve stínu a pro někoho může nepříjemně zapáchat, má takovou zvláštní specifickou vůni. Tato léčivka pomáhá při hypochondrii, to je člověk, který prostě rezignoval a vymýšlí si nemoce, dále pomáhá při srdečních problémech, tachykardii a potom pomáhá ženám při bolestivé menstruaci a různých gynekologických problémech. Ty květy jsou takové šedomodré, říká se jí šedivka. Vláďo, ty tam máš schovaný ty bylinky někde pod stolem, viď? No, potřeboval bych někoho, kdo by mě to podával, mám je kolem sebe, nemůžu se pomalu ani pohnout, ale prostě je to mě, no. Tady je další jako léčivka, kterou lidi nesprávně nazývají Afrikán. S Afrikou nemá nic společného. To je axamitník rozkladitý, má léčivé květy. Tyto léčivé květy ve formě nálevu pomáhají snižovat vysoké krevní tlak, prospívají játrům a zlepšují zažívání. Můžete vyzkoušet sníst několik květů, když vám nebude dobře od žaludku. U nás se to vlastně ani moc nepoužívá, ale vím, že u Prahy existuje pole, kde tento axamitník se pěstuje na poli a květy se dodávají do luxusních holandských restaurací. Z dalších léčivek zde máme knotovka bílá. Tato knotovka bílá ve formě nálevu pomáhá při problémech se srdíčkem. To je léčivka, která roste na vlhkých místech. Je to rdesnopeprník. Rdesnopeprník má peprnou chuť listy, dále má močopudné účinky a poznáme to, když okoštujeme, tak vlastně to začne po chvíli pálit, takže se to dá použít jako koření, jako náhrada pepře. Pepř je vynikající na žaludek, ale dráždí ledviny. Kdežto tady to rdesno peprník ledviny nedráždí, ba naopak pomáhá i při revmatismu a při horečkách. Akorát chuť je taková peprná a poznáme to, že ty listy jsou užší, že podobná bylinka na toto rdesno je rdesno blešník, které má takové jak kdyby červené a nebo černé měsíčky. A ty ostatní rdesna se používají na záněty ledvin. Rdesno peprník jako koření, takže nemusíme dovážet pepř. Asi jsem toho dneska nestihnul víc nazbírat, nicméně vážení přátelé a posluchači bylinkoví, více bylinek můžete spatřit na mých bylinkových kurzech a na vycházkách a podrobnější léčivé účinky v mých knihách a nebo v časopisu Regenerace, kde píší 10 let a je tam již přes 220 léčivek velmi podrobně zpracovaných. Vláďo, moc děkujeme. Dneska jsi vybral opravdu nádherný rostliny a velmi hojný. Takže moc děkujeme za výběr a když tak diváci ví, kde mohou najít
víc bylin ve tvých knížkách, na tvých kurzech a tak dále. Děkujeme. Také děkuji. A přeji všem, ať vás provází léčivá síla naší nádherné přírody, kde je obrovská hojnost, že stačí jen ty dary přijímat a děkovat naší matičce zemi za tyto velmi cenné dary. Děkujeme a těšíme se zase na tebe příště.